To je nějaký život? Ne, život to není, je to stav. Ale víš co, no to... Jsi si se mnou máš hodně čas, ne? Ano, minule jsem zde byl na výletě, dnes jsem zde služebně. Poslíš, hoto. Nevadí tě, že ti říkám hoto? Ne, pane Ratiniere. No já jsem přemýšlel o tom, že třeba máš svoje křestní jméno. Ne, pane Ratiniere. No tak toto teda máte nahoře pěkný galimatiár, ty si nemůžete nějak říkat. To jo, pane Ratiniere. Ty si klidně přiletíš, uvidíš. Ty budeš určitě vyhládej, viď? Ty bys se rád nahádoval polívečkou, že jo? Ty bys nebyl tak laskav, pak ano, pane Ratiniere. Rozuměš, to ješ svojí zboží. Ale polívku dostaneš. Je hotovo. Akorát ještě přišpazím špiček, víš? A co tam nahoře? Chutná je moje polívka? Byla analyzována. Ale? Byla shledána nebezpečnou. Nebezpečnou? Po mý polívce, jak tě život nikomu nic nebylo? No to moje polívka, že je škodlivá? Moje polívka, že není dobrá? Co? Nekřičte, pane Ratiniere. Právě proto, že je dobrá, je nebezpečná. Tak tomu já už vůbec nerozumím. Vysvětlím vám to, pane Ratiniere. Na obsu je nás celkem 10 000, nikdy víc, nikdy míň. Všichni pomíjíme ve věku 200 let, ale ne v tom smyslu, jak to chápete vy. Tvoříme dokonalou společnost. Jo, to je, tam se jeden zasměje, akorát, když si sáhne na horký kamna. Na obsu nejsou kromě nás žádný živý tvorové, ani rostlinný život tam není. Ne, že by nebyl možný, ale je zbytečný. Živíme se nerostlými výtažky, chápete? Hlavně je jasný, že to není žádná sláva, nevozíme co za celý den nějaký kamen. Chuť potravy je nám lhostejná. Jednoduše řečeno, u nás na obsu je všechno zbytečné, nadbytečné věci jsou nadbytečné a nebezpečné. Takovou byla shledána vaše polévka, jejíž chemické prvky se u nás samozřejmě vyskytují. No to si si můžete vařit sami. Mě nepotřebujete. Potřebujeme. Zkusili jsme to, dokázali jsme ji zcela zrekonstruovat, ale stále jim něco chybí. Nevíme co. Počkej, ale když je moje polívka tak nebezpečná, tak proč vás to všechno zajímá? Kdybychom to věděli, nejmenovali bychom zvláštní vyšetřovací komisi. U nás na obsu se o ničem jiném nemluví, než o té vaší polévce. Jako bych to slyšel, my chceme vodovou polívku. U nás polívku vaří všechny ženský stejně jako já. Tak proč zrovna tam moje moto? Protože jste mě přivolal. Ale přivolal. Tím pádem mě přivolal i čeraz. Volal jste zřetelně než on? No tak to mě velice těší. Hele, moto, víš co? Pojď sem, pro začátek, no. Ne, pane Ratiniere. Ne. Tak vy všichni křípnete jako kopeta. Protože vy tam mesící planety, želete a chrát granulovaný krmiva, jako u nás prasata a telata. 200 let takovýho života. No. A pochoukáš. Jo, kamaráde, to je moje nebočka Francina. Když jsme se brali, já jsem byl hok jak malina a Francina. Francina měla růžový stejná. Ty nějakou máš na to? My ženy na obsu nemáme. Nemáte? O
Aspoň na vás nikdo v noci neječí, když se vracíte domů z hospody. Nemáme hospody. Tak z toho vlastně nic nemáte, když nemáte hospody. To by taky byla jediná výhoda, ale hele, když nemáte ženský, jak děláte mladé? Máme společnou matku, která se chemicky samoohrodňuje. Za 3 měsíce jsme dospěli. Ty by si ho svýma bachorkama přivedeš do vrázince, člověče. Ale víš co, já tě něco povím. Francina, když se na to podíváš, byla hrozně hezká do řeky. Nebyla ona jako obrázek? Nevím, co tím myslíte. Ale no, co tím myslím, no. To je stejný, jako vy tam nahoře nevíte, co s tou polívkou. Chudá Francina, no. Umřela mě před 10 rokama, no i ještě nebylo ani 60. Moc mě chybí motor, no, ale tomu ty nemůžeš rozumět. Tomáš, to je jako s tou polívkou, víš. Vy tam nahoře taky nevíte, co s tím, no, ale počkej, nepadl tolik s tím posloupit. Čuchni si tomu, no, čuchni. No čuchni, no a co v tom cítíš? Cítíš v tom zahradu, chlív, cítíš v tom 4-roční období a cítíš v tom půdu, motor, půdu. Jo, půda po dešti. Tady neříkáme dešť, víš? My říkáme dešť. Podle toho cítíš. Půda po dešti. No tak je to už dobrý. Ty už mluvíš, jako by si byl odsad. Mluvím, jako bych byl odsad. Glodec. Ty jsi mi řekl glodec? No ale to má radost. Je vidět, že se tady cítíš dobře. Jak se jmenuje ta vaše galaxie, nebo ta vaše planeta, nebo Jak se to řekne? Obco. Tak já tě teď něco povím, ale počkej. Jestli se sem to teď napiješ, budeš na tom svým oxu šéf. No máte tam v tom praveništi nějaký šéf, ne? Máme myslící výbor 5 obnovitelných hlav. No vidíš, a ty se napiješ, no tak budeš mít něco v hlavě, ale budeš mezi těma první, he? Budeš mezi těma ten největší hlavou. To ale poslyšte, Glóde, když jsem vám řekl, Glóde, říkal jste, že máte radost. Co je to radost? A co je máte, prosím tě, to je taky otázka, tohle to. No, radost je přece radost, ne? Jako víno. No, hele, jako polívka, chápeš? Trochu. Glóde, měl byste radost, kdyby tady byla Francína? Hele, takovouhle ne, motor. Ale s takovýma věcma se tady u nás nežertuje. Nežertuje. U nás je to mrtvý. Jenom dobře. Já ale nežertuji. Kdybyste chtěl, mohl byste Francínu vidět živou. Živou? Ty řekne se to už podrne? Ty jsi takový ten. A nebo mě máš v ruce? To ne, ale my umíme hmotu stvořit od jak živa. Francina je u tebe hmota, jo? Jistě. Hmota. Manželka jako Francina byla manželka i matka. Ale co by to bude být v okolí? Co by to bude přicít, kdyby najednou potkal nebožku, oprchlou se záhrobí? Lidi by nevěděli, co si mají po smrti myslet. He, z toho by byl šrumecký hrudě. Asi máte pravdu, ale věděl bych jak na to. Jo, myslíš? To by se, nejsem proti.
mohli bychom to zkusit. Počkej. Tohle se musí vraceně, než jí dali ten dřevěný kabátek. Stačí? Ano. A teď, jestli bych mohl poprosit polévku? Ty jsi mi zamotal v makovici. Yeah, bro.
taky, co tě říkal, jaká jsi hezká. Sara, jsem moc hezká. No. Ty moc hezčí, než na mým otcem. Gode, to je tak skvělý, když je člověku zase 20, teď zase mladá. Není na škodu, že? A Gode, já šiju. Mám hlad. Není to skvělý, mít hlad. Mě z toho spíš vypravo. Bože, to baráku je ale špíny. Já jsem tě nečekal. No, měla si dát vidět. Přestaň si dělat legraci, jo? Není proč. Toho náročí tady všude, toho prachu. Je to tady hnusný, smrdí to tu starým kozlem. No, to víš, když baráku není ženská, tak člověk si přestane dbát trochu na pořádek, no. Takovej chlík tady, ten ubrus, ten jsem brala na posledy 30 rokama, co? No jo. Fuj, ty opilče jeden, ty mazlovko, ty chlastoune. Francino. Nejsi si stála z mrtvej ještě ani 10 minut a už budeš zase v celém domě komandovat. Tohle, že je u tebe tu hůst. Brloh je to, bordel jako v zákope. Máš ty svý chajde, alespoň nějaký vajíčka ty, chlape se nedbáme. Jo, jsou v kredenci, tam co si vydávala. Já jsem si pásil ty zrcha. Tady snad jen ty vajíčka nezanesla špína. No tak, občas tady zanedu. Rukávem, co? To je vidět. Nepak člověk nesmí být moc fajnovej. A taky nebudu chodit jenom tak, v rubáši, kdo neviděl moc na sebe. No věci o tobě, ty jsou v komoře, v kufru. Jiný by je prodal hladáři, ale já ne. Já ne, já je schoval. Já je schoval, protože jim mám k mrtvým, já mám k úctu. Zbláznil jsi se? Chodit ve starých hadrech nějakých? Ne. Dáš mi někdy nějaké prachy a já se zítra budu pobrýknout do města, jo? Zatím si tady počet nějakou tvojí košili, jo? Prosím tě, pohlídej mi tu amuletu a otoč se. Ale já jsem tě viděl na hato. Tohle je potřece. Vítám, otoč se. Nezačínej si už zase stavit hlavu. Hele, chleba už je trochu tvrdý. Ale mám dobrý zuby. No, když tě dávali do rakve, tak to si jich moc neměla. Ty jsi ale nechutnej. Ale no tak mi to bylo Francina, no. To víš, to je toho pohnutí, no. Já mám úplně kolena, jako bych jen na počat. Co to děláš? Chci tě potěšit. Potěšit? No tohle. Na sebe asi nepodíval, co? Mám pro tebe spát s dětkem, když mě je 20 roků? Francino, no ty jsi ještě pořád moje žena, no a to se sluší, aby člověk potěšil svoji ženu. Jo, ale ne, když je jí 20 a chlapovi 70, ty starý nebravo, ty kozli jeden bolestný chvíkne, jenom se mi dotkni. Ty pozor, a to nebyl je. Teď je tvůj mladík, no, já tak tomu to už neplatí. No, ono to tak úplně neplatilo ani předtím. Co tím chci říct? Že by ses to měl tak jako tak dozvědět, ještě než umřeš. No a co jako? Co by se měl dovědět? Že jsem spala s Čerasem. Spala jsi s Čerasem? No, velkou radost toho nemáš, co? Ale to leží někde v jednu tát drobě. To se víš, že jsem spala s Krasem. To není pravda, s tím přírodem jsi nespala. Spala. Ty hodně. Ano, nemá se mi do ní a smrtej. To můžeš říkat světě lepší věc. Já jsem se to nikdy nezavěděl. No, spojíme jsme se ti nešli. Ale proč jste to udělali? Já jsem se nudila, on se nudil, ty jsi byl daleko, o nic nešlo. Ale
já nevím, co na to, já nevím, co na to. Tak jo, ty si byla prostě dětka, pracino. Ani ne, kolega, spíš jenom samotná ženská. Odpust mi to. Ne! Dobře, jak chceš, ale je to už 40 roků. Uznej, to je dávno. Pro mě to byla novinka. Ale Lotka, Lodíku, netrap se tím, dělej, jako bych ti nic neřekla. No dobře, že to řekne, já mám na to parově a nemám si z toho nic dělat. Ale člověk není přece padláček 40 let zpátky. Když jsi se vrátil z vojny, tak všechno přestalo. A já jsem tě měla ještě víc začít než předtím, to ti přísahám. Přísahám o tebe? To sedí. Dvouhlavňovkou. Pak jsem si vzpomněl,
Sebrode, sebrode, já si nic jiného nezasloužím. Jsem sprostý hovado. Přestaň si ukázat, jsi škarně jako na noci se tak nenáříš. Já jsem to s Francinou dělal, no. Vrátkoce, jako každý. Ale já pozornosti o tebe nechci. Jak k tomu došlo? No, byla zima. Já jsem se nudil, ono se nudila, jsem štípal zimy a Francina mě vždycky přinesla trochu teplý polívky. To slovalo slova, tak k tomu došlo. No, ale my jsme si to vyčítali, kohde. My jsme si říkali, že ona není nic jiného než sprostá čůka, ale nic jiného než starý kanec. No, ale vlastně znáš? Ano, zase. No, pokaždý, když to šlo, si nám zkazil pěkný pár večer. Promiň mi to. Nemohl ti za to. Tak ti děkuju. Ale ne, Klode, musíš mě zastřelit, protože jestli mě nezastřelíš, tak já se oběsím na pořádný špakáč, aby to nezvolal tak jako posledně. Prosím tě, když mě to dovolal. To nebylo včera. Po 40 rokách už vlastně o nic nejde. Ale ne, já to můžu zemět. Já si nezasloužím, ne, já si nezasloužím tvoje odpuštění. Já jsem ti vrazil kurdu do zem jako Mussolini. Drzbou, kastrán, už mě otravuješ. No má dobře, tak já ti to řeknu, když teďko už na ničem nezáleží. Ale já kromě těch pár, co jdou z každý, jsem neměl žádnou jinou, jenom jednu, tu tvoji. No, to víš, cizí si, no. Ženil jsem se mladý, no. Taky jsem, stejně jako ty, už bych manžel pár těch na vojně, jsem měl vlastně taky jenom dvě. No, počkej, no, tak my oba dva jsme měli jenom tu jednu, tu svou, tu tvoji. Co to má být? Sakalo ho ty tohleto?